Přijde ten čas, kdy se trápíš s tím, že se nedaří nic už i v bytě tvým. Dva kufry v minutě zbal a pak objednej. Dva týdny tam, kde život překvápko chystá. Chci místo sem začít. Co právě schází mi. Co televize? A to mi nenabídne. I mě, i vám. Jen Hotel Transylvánie.